Čus, já jsem Vicky, vedle mě je tady Danny a my přinášíme něco nového. Co to bude? Nová série videí. Bude to s názvem Vyhecujte to, vyhecuj to. Tato série bude úplně nová, u nikoho jsme to ještě neviděli. A bude to o tom, že si budeme navzájem dávat úkoly, které budou takové heci. Ale než se dostaneme k prvnímu, tak prakticky, abych to líp vysvětlil. Budeme dávat si navzájem heci, kdo to nesplní, tak co? Tak co, vole? Tak zatím udělal. Tak dostaneme se k prvnímu úkolu, takže zadávám. Jdem na věc. Vykysu, Pojď do mě! jdu do tebe. Dělej! Myslím, Dělej! půjdeš na molo, 25krát se zatočíš kolem svojí osy, rozběhneš se přes to molo a nic. Začneme light, Jdeme na to. Jdeme na to, podíváme se, jestli to Vicky zdá. Takže Vikys to dál, ale bylo to upřímně sráčské, Vikysu. Bylo Nic to moc. slabota, ale teďka zadávám já. Čekali jsme to víc, bude teda plamenek. To nebude v plamenech, protože... Nebo spíš ve vodě. Takže úkol číslo 2. Vikysu, pojď do mě. Půjdeš do okolí, plnou pusou si něco objednat. Běž na to. Vole, se posral. Light. Ale. Plachtím, vole, plachtím. Můžu? Plachtím, vole. Plachtíš, vole. Plachtíš. Můžu? Ne, nemůžu, počkej, ještě ne. Tornáda everywhere, musím na chvíli počkat. A pojď, tornádo, nevěděme, natáčíme. Jak říkám, bylo to light, což znamená, že Vikysovi nasadíme trošku high. Půjdeš do obchodu. Koupíš si 2 rohlíky jak já, ve spacáku. Pojď do toho. Dáš nebo nedáš? Dám to, jdem na to. Fajn, uznám, zmákl jsi to, bylo to trošku těžší. Spacák byl trochu těžší, ale zvládl jsem to. A máme tady další úkol pro Dannyho. Tornáda, vole, tornáda chce, tornádo. Další úkol pro Dannyho. Těšíme se na to všetci. Ne, netěšíme. Danny dostane za úkol jít do Oby a tam jet na vozíku s pádlem jako pirát. Žádný problém, Dany to všechno zmákne. Sleduj, kámo. Sleduj na to, jak to Dany zmákne, jo. Sleduj, jo. On the empty swings. Count high, low, don't worry.
new shoe too. Gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. At those hipsters, I wanna dance. I said it, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said it, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said it, don't stop, don't stop, don't stop, don't Co říkám? Danej zvládl. Co říkám? Danej zvládl. Tohle bude z dnešních úkolů zřejmě vše. Jestli budete chtít nějaký úkol nám navrhnout, napište dolů do komentáře. Určitě dejte like, koment, odběr, dislike, nemusíte dávat. Vicky všechno řekl a myslím si, že k tomu není co dodat, takže pokud se vám to video líbilo, palec hore, pokud ne, palec dole, nebo se na to úplně vykašlete. U příštího videa čus! Čau!